Můžu to doříct. To je jedna z nejčastějších věd, která zaznívá v našem podcastu, ale i při jeho přípravě. Pokud rádi vedete zapálené diskuse, může se vám hodit naše triko. Jeho nákupem podpoříte vznik další dílu podcastu Paměti národa Dobrovský a šídlo. Objednávejte na adrese e shoppamětnárodacz Za grafické provedení děkujeme studiu Najbrd. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu našeho podcastu, který i dnes bude něčím výjimečný a to samozřejmě svým hostem. My totiž dnes tak trochu dokončíme to, co jsme záměrně nakousli a záměrně nedořekli minulé na malé skále. A to téma zní, velmi zjednodušeně řečeno, co se to děje mezi českými Romy, proč je najednou vidíme pochodovat v průvodech, které v minulosti spíš byly obráceny proti nim. Opravdu tady existuje potenciálně velké riziko mezi českými Romy a Ukrajinci, a co vlastně v téhle situaci může a má a chce dělat romská elita, a co máme dělat my ostatní. Vítejte, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. A ještě předtím, než vám představím našeho hosta, technická oznámení, můžeme se potkat na živých vystoupeních 29. srpna v Lafabice od 6 lístky na Lafabrika a pak 11. září v Brně v prostoru nazvaném Kolaps lístky na webu a já to dám na sociální sítě. Naši. A my doufáme, že to nebude kolaps. Ano. A ještě jedna poslední věc. Stále nás ještě můžete nominovat do ankety Křeštálová lupa, kde v kategorii podcast obhajujeme loňský bronz. Bude nám ctí. Děkujeme, Honzo. Předávám číslo. Já taky děkuji předem. My jsme začali to téma, jak Indra hezky řekl, na Malé Skále, kde jsme mluvili o migraci a integraci menšin do společnosti většinové. A to v souvislosti s tím, že, že se odehrála ta situace, ve které Romové najednou protestovali proti Ukrajincům z pocitu ohrožení, kde měli dojem, že Ukrajinci je ohrožují i na životě, dokonce jako na, ne, nejenom pracovně a tak, ale že na životě. Spousta dezinformací, které vytvářely emoce. A už se k tomu vyjádřil skoro každý politolog, sociolog, psycholog, romista, a i my dva a strašně málo Romů myslím, že pan Banga a pan Miko byli jediný, který jsem zaznamenal, tak my jsme chtěli si přizvat někoho, kdo je sám Rom, rozumí věci, zabývá se tou otázkou celý život, protože z toho vzešel a má neustálý kontakt s Romy. Je to můj někdejší vzácný kolega z České televize, můj dlouholetý kamarád. Richard Samko. Láčo Dives, pralale. Vítáme tě tady, Ríšo. Je od tebe hezké, jsi přišel, díky. Tady já zkusím úplně základní otázku. Za prvé, pokračuje ještě to, co jsme viděli, řekněme, někdy v červenci, takové to vzepětí? Ne, nepokračuje. Já myslím, že to bylo úplně divně pojatý od spousty novinářů. Uh, jako jestli se tady začalo říkat, že tady jsou romští radikálové. – Nejsou. nejsou – Nejsou. A co to bylo? Ty, ty jsi sám v té klukce byl? Ty... – Byl jsem tam. Já vyznám ty kluky, vím, Zná. kdo tam byl, no. uh, vím, co to je za kluky. Jeden z těch, který se stal fakt jako tváří možná nějaký radikalizace Romů s tím žlutým tričkem, to je můj dlouholetý kamarád, který zachránil tonoucího člověka ve Vltavě a zabránil nedávno loupežnému přepadení. Přátelé, tohle ten člověk není radikál. Ty, ty lidi prostě jenom spontánně vyjádřili, vyjádřili prostě obavu, se kterou se denně potkávají prostě, jako jo. Oni, oni, oni vyjádřili obavu z toho, že tahle společnost s námi nepočítá prostě. Oni tohle cítí, oni to vědí, protože nemají zastání, nemají. A tohle je pocit těch lidí, kteří tam v tom davu šli, samozřejmě víš, jak to je jindro, davový šílenství je, je hrozný a stačí jeden, dva lidi a a deset. Bohužel tady to bylo vyprovokovaný tím, že určitý, jak se říká, influenceři u nás u Ramáku, to jsou livekaři. Co to znamená? Mimochodem to slovo mě vždycky... Live mě... prostě na sociálních sítích, hlavně jo, jo, jo. na Facebooku můžeš vysílat live. To znamená, když si dáš live tak a livekař. vysíláš, tak seš livekař. Jasně. Někteří z těchto těch lidí jsou tak aktivní, tak impulzivní v tom, co se stane a dokážou prostě z minuty na minuty sednout do auta a jet na to místo, kde se něco stalo, jakož se stalo v Krupce. Bohužel právě tím, jak vysílají live a mají kolem sebe ty lidi, jako by ty lidi v tom místě, tak to nejenou zbudí obrovský zájem na sociálních sítích v těch bublinách romských. A oni tam dokážou nasázet třeba 2000 sledujících. Live. Live. To není to, to, je, to je ranec lidí. Jo. A teď si myslím, že tyhle ty lidi to začnou sdílet. A ono jim tam jsou podávány jednoduché prostě výpovědi určitých svědků. A sami z praxe víme, že vlastně se ke všem těm věcem nabalují ještě věci, které si vymyslíte. Ale bohužel ten základ je v tom, že tady je určitá skupina lidí, kteří impulzivně prostě reagují na určité věci, jedou na místo, vysílají a bohužel často neuvěřené informace, zkreslený a nebo někdy i lživý. Ale vždycky je to základ něčeho, co se skutečně událo. No, no, jasně, protože jinak by to asi nemělo. Jinak by ten to vás. nemělo od vás. A tady v krupce to bylo jakoby ještě víc emotivně jakoby tím, že šlo o děti, že se tam mluvilo o dětech. Jako o strach o děti. O strach o děti, protože tam bylo údajně nějaké podezření, že ti dva cizinci zavlekli do toho vchodu romské děti. A pak se začal vyvíjet ten příběh. Do dneška úplně přesně nevíme, jak to je, protože policie to vyšetřuje. Ale když se začne mluvit u Romáku o dětech, tak je to červený hadr. Je to červený hadr, který prostě vás vyburcuje? Je to spouštěč emocí. Totální. Že? A ta komunita je hodně zahuštěná, takže v tom okamžiku je to nejenom ten lajvkař a nejenom ta síť, ale je to taky ústní podání. Jo. To, jako ty emoce najednou se expandují se tím, že ty lidi jsou blízko sebe a vzájemně se podporují v tom kritickém vidění té situace. To je moje zkušenost. Tak jestli to... Tohle to funguje, to je prostě přesně, jak to popisujete. Takhle to je. Ale, a co je to za lidi, ty lajvkaři? Tyhle ty vlastně jako specifický influenceři, kde vzali svůj, svůj vliv? Jsou to lidi, kteří vycházejí ze spoda, žijou s lidmi v těch daných místech, jsou to lidi, kteří určitým způsobem někdy pomůžou v tom místě, třeba nějaké rodině, nějaké mamince, která je nakoupí nakoupějí nějaké potraviny a další věci. A teď poukazují na to, že ten systém je špatný. A díky tomuhle z tomu si oni získávali popularitu, protože Romové najednou začali cítit někteří, že se o ně někdo zajímá. Tyhle lidi, ty lifekaři, a to není handlivý, jako jo, a já je nechci ani urážet, protože oni v řadě případů poukázali na docela zásadní věci, kolikrát, jo, ale tu popularitu si získávají právě tím, že jsou v daný okamžik na daném místě a oni tohle umějí, takže jednou někomu pomůžou, teď to zveřejnějí, oni o tom vysílají live, nabalí se tam ty lidi a teď všichni podvědomě jakoby větší část na těch sociálních sítích zjistí, že tady je nějaký XY, Zj a další, nebudu je jmenovat, a oni pomůžou. A ve chvíli, kdy se někde zase něco stane, tak oni je na sociálních sítích kontaktují a říkám jim, Alexi, Marku, přijďte k nám, tady se děje tohle. Taky ta Ruská společnost z vlastní zkušenosti. Asi to potvrdíte nebo vyvrátíte to je jedno, ale řeknu to. Já jsem zažil to, že ta společnost je velmi autoritativní v tom, že hledá autoritu, ke které se potřebuje vstáhnout. A ta komunita pracuje tak, že vždycky najde někoho, kdo si tu autoritu něčím zaslouží. Buď že uměl sehnat práci pro lidi, nebo že našel způsob, jak opravit cizímu barák. Prostě nějakým způsobem se z něj stal vůdčí element. A tyhle ty lifekaři jsou lidi, kteří vlastně nabízejí řešení. Oni to řešení třeba není správně, ale v tom pojetí toho mají odvahu to říct. Ja? Že ta romská komunita najednou byla tak segregovaná, tak zatlačená do kouta, že měla dojem, že už neexistuje pro ní žádná alternativa. Že se prostě musí jenom smířit s osudem a najít cestu, jak se uživí. Jo, tak jednotlivě něko, někomu se po to podaří, ale jsou to jednotlivci. Že? To je debata o, o elitě, kterou bych rád tady trošku rozpoutal, ale ten princip toho autoritativního vůdcovství je hodně silně vnímaný. Dopadá to na úrodnou půdu vždycky jakákoliv, jakýkoliv vystoupení silný, který dává najevo, že je ochoten ten člověk vést, sebou přináší spoustu e, následovníků. Ne, v tomhle to máte naprostou pravdu. A jenom, abych se možná vyvaroval Romové, jako když teďka tady fakt budeme Romové, protože jestli mě posloucháte, já vždycky mluvím o části Romů, protože tohle není, tohle není homogenní věc, jako jo. E, protože e, jakoby i v naší komunitě, když jsme ve své podstatě v 90% Češi, 99 všichni jsme Češi, akorát 21 nebo 23 tisíc lidí z nás si dalo romskou národnost ale jinak jsme Češi. A dal, si jsme pochore, dal, dal si to můžu dal, se zeptat, dal, jsi, jsem si, dal jsem si, mám, uh, dal jsem ve sčítání, dal jsem celou naši rodinu, <laughs> i tátovi a mámě jsem to napsal. <laughs> Autoritativně. <laughs> Autoritativně. <laughs> Takže <laughs> takhle to bylo. A jenom chci říct, že skutečně jde o část. Není to žádná velká masa lidí, protože tyhle ti skutečně, oni mají velkou sledovanost, ale do těch ulic nepřivedou masu. Hmm. Nepřivedou. nepřivedou. Nicméně ono možná stačí zažehnutí nějakého konfliktu celospo nebo společenského, neříkám, nechci říkat celospolečenského, těch lidí v těch ulicích pár, zvlášť když to je něco, na co ta společnost jako není zvyklá. Jo. Ty si konec konců taky pocítil potřebu jet do té krupky. To znamená. No, já jezdím všude, já jezdím za nimi všude, protože oni mě i kolikrát vyhrožovali, takže já jsem se jim vždycky postavil, takže jsem měl šel jsem vždycky všude. Takže ty jsi jako nepřítel. Já jsem byl trošku nepřítel. Dneska už po... těch life tak, tak. Dneska už pochopili, že to tak úplně není, hm. protože ono, když jim vysvětlíte, jak jaká je pozice jako novináře moje jaká je pozice třeba dalších lidí, kteří jsou součástí nějakého systému, buď krajského, městského nebo vládního, tak oni to začnou trošičku chápat a najednou by si uvědomí tuhle tu věc. Jako, jo. Tam je zajímavá věc, jestli oni vás trochu nevidějí jako odrodilce. Jo? No to Vě? jsem, já jsem gáč, já jsem chrapun pro několikrát. Proč? Protože jsi český televizi? Ne, protože mám jiný názor než oni. Trošku. Jo. A protože jim vyvracím ten extrémní názor. Hele. Ale jenom chci říct ještě pro mě, Tady se všichni divějí, že Romové šli do ulic. Kurník. Oni se přizpůsobili, však po nás žít. vždycky všichni chtějí, aby jsme se přizpůsobili. Teď do ulic chodí všichni. Přeci, když se jim něco nelíbí. A najednou, když se přizpůsobíme, nebo když se určitá část přizpůsobí, tak je to špatně? Lidé v Brně dnes přišli uctít památku romského mladíka, který zemřel po útoku Ukrajince minulý víkend. Krátce před druhou hodinou odpoledne se začalo prostranství před Janáčkovým divadlem plnit. Přicházeli první lidé, zapalovali svíčky u Nikolasovy fotky, ti, kteří ho znali, vzpomínali. Další se rozčilovali nad tím, co se stalo. Kdyby se pobili čertovém, člověk neřekne bílý, černý, nám na na je to jedno jako. Ale byl to mladý člověk a nemuseli se zabíjet. Za muziku. Prosím vás, za muziku tak zavolám policajty, nebo něco, když kouří do Dobrý, tady jsou, prosím vás, vemte si ze šaliny a byl klid. jedno, jestli to byl Čech, jestli to byl Cigán, jestli to byl dokoliv, ale prostě ten mladý kuk neměl přijít do život. My jsme No jo, tak je pravda, že někdo to nesklaň, se lepí to a jako, je vnímaný, jako, že má legitimní právo demonstrovat a proč by nemohli demonstrovat Romové. No že? proč? No já to samozřejmě nevnímám jako něco špatného, ale snažím se vysvětlit nebo snažím se formulovat, což názor, že na to prostě jako ta společnost není zvyklá a není zvyklá na to, aby slyšela jakkoliv samozřejmě to, o čem mluvíme. A teď hmm. na to upozorňuješ, že část tomu, v případě těch, kteří křičejí černá síla, ano. je to velmi malá část, tému, ano. mizivá samozřejmě. Ano. To já vím. A to černá síla, promiň, jenom v sunutí, to ve své podstatě je romanizor. Romanizor, to je něco, to jsou slovy, který my si říkáme a přejeme si navzájem, když někomu chceš něco přát. Romanizor, manga v tuke bud Romanizor. To je pravda, akorát, že, že to v vypadá. Blbě jo. to zní, já vím. Já Když tam vím. předtím ty Skinhedi vykřikovali to Bílá ano, síla, promiň. tak ona ta konfrontace najednou vypadá, že jsou vlastně úplně stejně radikální extremisti. Ale taky mě u toho napadlo, že to vlastně vůbec tak zamýšleno není. Že to je vlastně jenom jistá sebeobrana. Oni ukázali, ukázali, oni ukázali ukázali uh, pospolitost. Oni skutečně ukázali pospolitost, jsme spojení, my jsme tady. Jenom chtěli říct, ano. A teď je nechci obhajovat. jsme dost silní tom, na to, abychom se mohli bránit. Přesně tak. Ale ne bránit s, ve s, slova smyslu toho jdeme do války, ale bránit v tom slova smyslu, jako všichni demonstrují třeba i za přechody. Taky tam ukazují sílu, aby byli tady přechod nebo tam přechod, nebo aby prostě. Kaže, byla třicítka. Třeba. IHD. Ta situace vznikla v souvislosti s nějakou jako výjimečnou situací, kterou užijeme v České republice. Byl to konflikt, hmm. velmi zjednodušeně řečeno přeloženo, možná to tak není, a možná mě vyvedeš z míry, proto tady seš. To bylo interpretovaný jako konflikt mezi Romy mm -hmm. a Ukrajinci. Ano. Já jsem poprvé slyšel o možnosti konfliktu mezi těmahle dvěma skupinama, možná před 20 lety, možná před 25 lety. To se teď stalo. Je to tou uprchlickou vlnou jenom a jako častější konfrontací možnou, anebo je to nějaký hlubší problém? Je to to, co naznačil Patrik v interview. Je to přesně Patrick Banga. Patrick Banga. Celý se to skutečně odšpuntovávalo postupně kvůli romským ukrajinským uprchlíkům tady v Česku. Když přijeli romští uprchlíci z Ukrajiny, tak zůstávali na tom nádraží. Já jsem tam byl od druhého dne, kdy se, tam, kdy se tam zhrocovali. To byla ta skupina, pardon, na prvý vysvětlení, kde byly rodiny, které měly 30-40 členů a byly tam na chodbách toho, tak, tak byl... toho hlavního nádraží a nikdo si s nima nevěděl rady. Respektive tak. byla malá ochota a věnovali se jim jenom dobrovolníci. No, přesně tak. A ve svým podstatě systém je nechtěl zaregistrovat, ve svým podstatě systém je nechtěl pojmout. A na základě toho, že se tam vlastně víc než tři měsíce, tyhle ty lidi uh, shromažďovali a byli desítky Romů, kteří jezdili z celé republiky a vozili jim tam jídlo a snažili se je i ubytovávat, tak to v těch lidech zůstalo. Tak to v těch lidech zůstalo, protože pak ty lidi, Romáci z Ukrajiny, spali ve stanech díky Romodromu, který se o to postaral. A vlastně pak už i Praha, protože najednou zjistili, že to je velký problém. A já jsem měl s hřibem velmi ostrý pohovor jednou, že jsem řekl, že rasista, Řekl jsem mu to. A... Z jakého důvodu? No, z toho důvodu, že jsem věděl, že tady v Praze je spousta volných kapacit a oni nedokážou bytovat. Když začali, začala uprchlická krize, tak já vím od našeho starosty, že během několika hodin primátor vydal nařízení všem městským částím, aby vybudovali 100 míst na každý městský části, aby bylo 100 míst pro uprchlíky. Tak samozřejmě všude bylo 100 míst Najednou všude bylo 100 míst. Tam najednou začal fungovat a ten stereotyp, pak tam byl ten dvojí metr. Ano, ano. A v těch stereotyp předsudků, ano. V těch lidech to zůstalo. Jasně, ale pro úplně jenom nechápu, že to začalo tímhle příběhem někdy na jaře nebo před roku no, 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 2020, no, no, no. ale jak se to dostalo až do dneška? Dostalo se to, protože tohle v těch lidech zůstalo. A teď postupně někteří i moji kamarádi, kteří mají firmy stavební, i velký, i menší, a zaměstnávají hlavně Romáky, v tom svém okolí, a je to Ústí nad Labem, Ostrava, Severní Čechy, Litvínov, Východní Čechy, Hradec Králové, to mám konkrétní případy. A ty kluci, moji kamarádi, skutečně začali přicházet do práce. No, ta začali oba přicházet oba do práce. A skutečně. Jim... Na úkor, nebo respektive jejich Byl... místa zaujali, mám to s... tak pracovní mám... síla ukrajinská. Mám to zprostředkovaný. Nebyl jsem u toho, Jasně. ale věřím těm mým kamarádům, kteří mi to říkali, že vlastně v návaznosti na to, že uh, tady je tolik Ukrajin, tak je potřeba jim dát práci i za cenu toho, že oni nějakou pozbydou. Nepřišli o všechno ty romské firmy, ale o část toho, na co byli zvyklí a díky čemu mohli zaměstnávat ty Romy. Tak o to přišli. Jasně, A pak se to teď samozřejmě se to vkupí. neslo v té komunitě. A teď se to kupí. A teď to někdo rozvíří po sociálních sítích, teď to řekne támhle, ten tento řekne tamhle. A to obava, najednou... obava o živobytí, který se opravdu často těžko získává. Já mám konkrétní příklady jednotlivců, z čehož nemůžu dělat statistiku, ale je to nějaký svědectví o tom, že firmní zkušenost v tom není, je v tom osobní zkušenost. Obrovský spousty Romů pracují a pracují na černo, protože jim nikdo nechce dát trvalý pracovní úvazek. A bojí se toho, že s nimi budu potíže a tak. A je to pro ně levnější hlavně. Takže Ukrajinci, kteří přichází na trh práce, dostávají taky práci na černo a tím vylučují ty Romy, protože Ukrajincům se dá zaplatit ještě méně než Romům. Romové se nějak postarají, konec konců mají dávky a Uh, to není jenom, jenom aby zase nevznikla nějaká hmm. dezinterpretace, to není naš, náš názor, to je to, co se Ne, ne, to je zvědectví svědectví svědectví atmosféry. Tak. To je ohrožení, konkrétní osobní ohrožení, že přijdou živobytí. Romové, který já znám ze severu Čech, taky jsem mezi nimi žil 8 let, ne sice každý den, ale 8 let jsem dokumentoval jejich život konkrétních rodin. A ta situace je taková, že jeden dům po Němcích, ve žije rodina, relativně rozsáhlá, tak v ní pracuje a živí jeden člověk, hmm. protože nikdo jiný nedostane práci a to přes veškerou snahu. Tu práci nedostane za prvé kvůli předsudkům a za druhý, protože v tom regionu práce není. Dva důvody, které jsou hodně vážné. Ta segregace je menší u těch jednotlivých rodin, které žijou v chalupách, než je v getu. Geta jsou daleko komplikovanější problém, protože ačkoliv jsou ty lidi nahuštěný daleko blíž sobě, tak tam funguje ta informace, která je poplašná daleko víc než pospolitost. A v okamžiku, kdy se dostanou do problému, řeší jeden problém za sebe nebo za rodinu, ale neřeší ho za pospolitost. Hmm. Hmm. A tohle ohrožení může být velmi vážný, protože je zcela živočišný, je živelný, je přirozený, když vím, že takhle se sotva uživím a najednou mě někdo přichází jako konkurence, tak se přirozeně musím bránit. Já teda musím říct, že to taky si myslím, že to není úplně velká část těch romáků, kteří to takhle vnímají, protože spousta, a vy to sami víte, spousta romáků prostě tady funguje úplně běžně, jako by, jo, mají zaměstnání, jsou v shodou okolnosti, když se podíváte na sociální sítě, my pracujeme, tak se podívejte, tam je přes 700 možná fotografií, sice to je jenom zlomek, fajn, dobře, ale v každém tom městě najdete elity, v, každým, v každém v v českém městě najdete elity něco, k čemu jsem se chtěl trochu no. dostat. A vlastně mě k tomu přivedla už tvoje vzpomínka na to, že jsi řekl primátorově hlavního města, no. že jsi no. Ty seš zcela nezpochybnitelně romská elita. Mm. Ty jsi česká elita. Ty nejsem ty seš, ty seš, elita. ale ne, seš, ne, Ne. ne, já dělám jenom to, co mě baví. No dobře, ale kolik romáků uh, pracuje ve veřejnoprávní televizi? Dva. No a uh, kolik jich je denně na obrazovce? Obecně, médií. médiích. Ta, ale to nic neznamená. Vás, nejsem si jistý. Nicméně. Ty jsi dosáh nespochybnitelného pracovního, jsi tam 25 let, že jo? Nespochybnitelného úspěchu, jsi váženým členem společnosti, každý tě pozná, jo, a stejně máš zapotřebí říct kvůli svým lidem, jestli to neozumíš, no, no. že se to tak můžu říct. Pojímá to je, že asi to bys přece jako neměl vlastně jako, jako zaměstnanec veřejnoprávní televize úplně dělat. No, ono to bylo věc. po takovém rozhovoru právě v souvislosti s tím, že tenkrát prostě tady byli ti romští Ukrajinci na hlavním nádraží. A prostě te, pak mě to tak naštvalo po tom rozhovoru, který jsem udělal, že jsem asi řekl něco, co jsem říct neměl. No. OK, ale, ale ty o to, si to nechtěl soudit. Ty ne, si nechtěl vůbec, nechtěl vůbec. Soudit. Já jsem se k tomu chtěl dostat další věci. Já, já vím, co víš, a komu může a dokáže říct. Proč se na to nevykašleš? Proč, si, no. proč, se, proč se na ty svoje kořeny, na lidi no. ze svý, co to je, ze svý menšiny, no. nevykašleš? Jako dosáh si, čeho, co tě nutí se dál angažovat? No, protože jsem Rom, protože to cítím, protože ty lidi, kteří kolem mě jsou, tak mi denně volají. Je to moje rodina, jsou to přátelé, známí, kamarádi, prostě to nejde, to je, to nevím, to, to je jako, to nejde. To nejde. Co jsi čekal? Já, co jsi čekal za odpověď, Indro? Vlastně takovou. Já jsem jenom chtěl slyšet, chtěl slyšet o Dejši, protože jsme se k tomu dostali uvahou, když jsme nedávno právě mluvili o té migraci, tak jsme během nějakých, během rešerší a studia materiálů dospěli Rozhovoruju s nějakým člověkem, který dobře rozumí Francii, a ten tam mluvil o tom, že prostě lidi z menšin, který dosáhnou nějakého společenského úspěchu a postavení, což ty, co je tvůj případ, takže se od té menšiny vlastně spíš odtahují pak. A myslím, že i takových hromů bychom pár našli. A že? nebo, že je ta většina izoluje, protože už jim nerozumí. Ten už nám nerozumí, ten už se má dobře. Jo? To je taky druhý princip té věci. Oba ty tlaky tam jsou, že vzniká-li elita, má to velmi těžký. To téma hrozně komplikovaný za prvé. Projít segregačním školstvím, nenechat se utáhnout do zvláštní školy nebo speciální třídy, kde nemáte šanci poznat se s jinou kulturou, jenom s tou etnickou, kterou, ve který jste sám vyrůstal. To znamená být handicapován od samého začátku, vlastně jako jistým způsobem segregován i trošku jako náhodou, jakoby jenom stereotypizovaným chováním. A Projít tím sítem, stejně být urputnej, říct si: Táta chtěl, aby to bylo jinak, já to budu taky chtít, aby to bylo jinak a udržovat si ty vazby, přestože už vlastně se na vás dívají skrz prsty v obě ty, ty society. Jo? Jedna, jedna ta většinová a jedna ta vaše etnická a projít tím. My nemáme elity společenský mezi tou naší společenskou většinou téměř. Oni jsou zalezlí, plný obav a celkem právem, že řeknou větu a dostanou po hubě. Jo? Prostě každý, kdo chce dělat politiku, vlastně si to stokrát rozmyslí a můžeme z toho mít dojem, že ta politika je najednou reprezentovaná lidma, který jsou jako specifických povah, jo? protože lidi jako Petr Pitthard už moc nenacházíte. Jo? Jako ta, ta míra té agresivity a toho, že vám neodpustí jedinou větu, jediný for, vlastně sveze se to po vás, to vlastně málo kdo chce riskovat. Jo? A teď já si představuju, že jste v situaci kterou jsem popsal, vlastně už jakoby navyklí segregace a uspějete. To musí být vlastně strašně těžký se od sebe. Mě sám jste říkal, že vlastně nejste elita, protože to přirozeně odmítáte, přestože je evidentní, že elita jste. Protože to vlastně schytáte ze všech stran. Jestli jsem to správně pochopil, protože to je celý otázka, to, co já jsem Ale jo, protože o spousta Romáků si myslí, že tím, že já jsem Rom a pracuji v české televizi, tak jsem tam hlavně proto, abych pomáhal Romákům, ale to prostě tak úplně není. Ale děláš to, Druchu. Já myslím, že to dělám jenom jakoby tou pouzou jakoby toho, že vystupuju a jsem v té televizi, ale když budu točit a točil jsem několik těch romských témat, tak samozřejmě to romský téma natočíš prostě takovým způsobem, aby aby se nebyl napadnutelný ani z jedné, ani z druhé strany. Prostě já nemůžu, já nemůžu přikrášlovat něco, co bude jenom vypadat dobře pro Romy. To tak přeci není. A ty to sám víš, když já se jsem ty věci dělali. Jako, jo. Já jsem mimochodem pamatuju, že jsem v české televizi několikrát říkal Jíšovi, protože já jsem byl Jíšovým nadřízeným asi a půl chvíli. Vlastně skvělá spolupráce. Hráli jsme spolu fotbal. To bylo slabší, Ríšo. ale... Mluv o něčem, čemu rozumím. <laughs> tak jsem měl jenom dojem, jestli Líša vlastně není vtlačený do té tý škatulky, děje se potenciálně e, rasistický pochod, pošlem tam, Jišu, i když to bylo dobrý, protože vím, že Ríša já, jsem, vždycky, já, vím, jsem postavil před ty lepky v té první řadě toho průvodu a šel s ním a stekalým ten mikrofon a on je to strašně sálo. Což mě, se, což mě se moc líbilo, ale říkal jsem si, aby, se, aby nebyl Jiša natlačený prostě do kategorie tady náš jako tabulkový rom, Jo, Já by, jsem, bylo, no, ano, protože to je taky segregační. Jo. Já jsem slyšel takovou debatu už je to dávno, nepamatuju si, kdo to vlastně byl, ale pamatuju si ty, ty myšlenky z toho. Jo. Jo. Že když má být Rom ve veřejnoprávním médiu na romskou problematiku, tak je to vlastně segregační, protože, protože to vlastně jako deformuje ten pohled samo od sebe. Proč má být romská elita, má být společenská elita, jestli jsou v ní Romové, Afričani, Moravani nebo Slezani dokonce. Jo. Kdokoliv v té společnosti vytváří elitu. A když budeme říkat, že to je romská elita, tak už máme segregační tendenci. Ano, ale z dobrých důvodů možná. A to je možná Já na nemluvím o důvodech, já mluvím jenom o té technologii toho, jak se utváří ten názor, jo? Že, že vlastně. Pořád máme, my jsme došli v té segregaci samozřejmě jako určitých od první republiky jako velkého pokroku v tom, že tam to byl trochu apartheid, už jo? Mm. nejsou se Ano, a, a, a zákaz kočování a tábory pro nepracující takzvaný, že jo, ze kterých mm. pak byl koncentrák v letech a ještě další. Ta věc se změnila, ale nezměnila se ten princip segregace se nezměnil, protože tam vzniká nějaká kulturní bariéra a není z ní cesta ven právě pro tu segregační hranici. Ale já jsem vždycky jako cítil v tom, že jsem chodil na tyhle extremisty pochody jsem cítil podporu v tom, že tam jdu jako redaktor, že tam nejdu jako v pozici Rom, který by měl tohle téma dělat. Takže uh, to nebylo a nikdy jsem to necítil takhle v televizi. Naopak, i když třeba byla Natálka, uh, byl ten žářský útok, tak uh, tam jsem se do taky jakoby dost jakoby angažoval, ale v rámci toho, že jsme vlastně zase pátrali po těch lidech, ale zase to byla novinařina. Takže vlastně já jsem nikdy v té televizi necítil to, co, že tam nejste že pro tam romy. Jsem tam že jste tam, že raři, tam ne? jsem jako novinář. A to ještě jenom jednu věc, chci říct, jako jedno z nejzásadnějších věcí, kterou jakoby všichni, myslím si, že 99% romáků vnímá, je šance. Dejte nám šanci a my ji zkusíme a my ji využijeme. A to se stalo v mém případě. Jak to, si vlastně, je ono. to je To je věc, na kterou já jsem se chtěl zeptat jenom někdy a kterou mi připomněte, že ještě položím jednu doplňující otázku. Já si ti pamatuju, že si třeba v roce 2001 když se řešily víza odlety mu do Británie jak ty jsi tehdy zažil na, na letišti, psal si o tom do lidových novin, že jo, docela ponižující si jednání se svojí osobou, kde to prostě musel napsat někdo, jako ty, to musel prostě napsat Romák, to nemohl napsat nikdo Bílej, protože jako Bílej nezažije to, co, to, co obecně. Je to tak? Je to tak, no, tenkrát to vlastně to byly ty předsunutý, předsunutý, migrační kontroly. Tak, to je ono. Kde s Norou Friedrichovou jsme to tenkrát natočili, já byl tenkrát zajíc, já jsem tam, pravda je, že udělal prostě i možná na několik jakoby chyb, kterých jsem vlastně neznal, protože yes. ve v podstatě ten úřední mě k tomu ani nenavedl. Já jsem nevěděl, já jsem nikdy, ten, do té doby jsem nikdy nikam neletěl, rozumíš jo? Já jsem nevěděl, jak se má vyplnit nějaká kartička, kde máš říct, kolik máš peněz, kde, odkud máš ty peníze, kde pracuješ a další. A teď jsem z toho byl celý výukaný, protože jsem byl samozřejmě napíchaný uh, skrytou kamerou a teď člověk jakoby aspoň se snažil nějak komunikovat. Takže tyhle věci, jo. Ale vlastně tam jsem se pak dostal do toho, že jednak uh, úplně cestný bylo, že mě poslavili do nějaký fronty, kde jsem byl jenom s cigánama a ty ostatní do ty Británie normálně šli běžným, běžným odbavením. No a potom pak jsem dostal ještě ťavku, pak dostanete kavku od Kavana, který řekne romský redaktor že Chápeš? Šikula. A tak to dostaneš nafázovaný, jako No kurňa, tak co po nás chcete? Já nejsem kavám, ne, ty se mi jako, díváš, jak kdybych byl kavám. promiň, ne, víš, <laughs> jakoby, uh, jakoby, když zažíváš tyhle věci, a já jsem ještě do té doby, než jsem nastoupil do televize, tak jsem zažil spoustu dalších věcí. Jako, ty jsi nastoupil ale... do televize docela mladý, že? to by bylo asi 20. 20, no. Konec tam 25 let. Jo, Pardon, ale, ale, ale promiň, já si nenechám vzít slovo, Honzo. Pak si to řekneš, zapamatují si to. Kdyby, kdyby, posluchači věděli, jak jsem se teď zatvářil. Velmi, velmi přátelsky. Tak mě zajímá vlastně to, co jsi začal a nedořek. Ty jsi dostal šanci. Ano. Víme, že pro romáky obecně je prostě vlastně ta průchodnost společnosti daleko těžší, než pro, když se neodíš jako bílý dítě. Jak to jim v tom případě vypadala ta šance? Jak se vlastně stalo, že Ríša Samko z Náchoda, mimochodem předseda lidovců, ano, bělo se chlubí fotografií fotbalového ano. týmu, kde vedle něj stojí takový malý romský kluk. Což byl Ríša tehdy. Jak se Ríša Samko z náchoda dostal až sem? No, to jsou ty šance. To jsou vlastně věci, kdy můj strejda, moje teta mě posunuli do nějakého, ten tehdy prostě rekvalifikačního kurzu pro Romy, díky kterému Ivan Veselý a Jarmila Balážová nás dostali do televize, respektive ke Zdenku Šámalovi. No a právě Zdenek Šámal, to je, mě teď husí kůže, Zdenek Šámal je ten člověk, který nám tu šanci dal. My jsme, já jsem neuměl psát na počítači, tenkrát jsem ještě psal nějaký práce do školy, eh, jakoby eh, na psacím stroji, ale on řekl, chceš tady dělat? A já byl úplně v šoku, ne? Říkám, jo. A teď se to učíš. A to je právě ono. A to je taky to, když se vrátíme zpátky k tomu, co se dala v krupce a co se teď děje. Spousta Romů necítí, že tahle společnost s náma počítá. Spousta. A když dostane takovouhle nějakou šanci, no tak ji prostě využije. A když ji nevyužije, tak je hlupák a jde na zem, a jde na ulici. Nicméně, ty si dostal šanci, tu šanci si využil, 25 let seš v české televizi a seš tou elitou. Jak českou tak romskou. A ta otázka, tu možná formuloval, i když samozřejmě Honza neformuluje otázky, ale ona z toho trochu vyplývala, jak důležitá je existence romské elity pro běžní Romy, který vidějí to, že to jde. My tady můžeme být i v české televizi jako Jíša Samko. A na druhou stranu, je podle tebe povinností těch, kteří takhle uspějí, aby se dál ty menšiny zastávali svých lidí, nebo cítíš, když to někteří lidi nedělají, tak jim to spíš máš tendenci vyčítat? Půjdu mluvit za sebe. Pro mě to je povinnost. Já to beru jako povinnost, že to udělat musím. Že když cítím, že je nějaká nespravedlnost a Uh, někomu se děje něco nespravedlivého, tak se vozu, tak se zastanu, tak tam jdu a budu tam a je to pro mě povinnost. Já nemůžu říct za další lidi, ač jsem napsal třeba nějaký dva statusy na sociální sítě, kde jsou elity, jako jo. ale bylo to skutečně jenom k vyprovokování k tomu, aby skutečně lidi, kteří můžou, to, co tady popisuješ, aby se vozvali, protože je potřeba slyšet rozumný názor. Od lidí, kteří mají nějaké postavení. Teď zase na druhou stranu nechci spochybňovat i live ale bohužel oni jsou víc slyšet a dělají uh, jakoby, uh, víc zla než užítko. A když uh, necháme křičet tyhle ty lidi, kteří to taky myslí dobře v určité části, ale podávají to v vozovkách někdy i dezinformačně, tak je to špatně. A v tuhle chvíli prostě tady musí být jiný hlas, musí tady být ten hlas těch lidí, kteří to skutečně jakoby dovysvětlej, využijou ty prvotní informace, ať je to Krupka, Brno nebo cokoliv, spojí se s těmi lidmi, dají jim i třeba nějakou příležitost toho se společně potkat. Ale určitá část teď v hozovkách ty elity tohle odmítá. A já si myslím, že tady teďka najednou začíná být, být obrovská propast, obrovská propast mezi, jak vy říkáte, elity romský a pak e, v vozovkách ti ostatní romové. Nebo ti, kteří prostě podporují ty lajvkaře. A tohle to je špatně. Proto já třeba jsem vyprovokoval určitýma komentářemi určitý typy lidí. Zapať pámbu se ozval Patrik Banga, napsal, vystoupil v televizi a výborně to podal a vysvětlil. Zaplať pámbu za to. Jarmila Balážová teďka napsala výborný článek do Alarmu. Takže skvělý. Jo. Uh, nevím, možná A teba... jsou to ty, ale půjmeň, ale to jsou pořád ty samý lidi. Jo. Jarmilu Baláževou já znám od roku 93, Patrika banku, Bangu znám taky spoustu let, tebe znám spoustu let, padlo tady Všichni jméno Ivan Kodem Veselý. Všichni romské kultury, že jo. Pořád ale, ty samý. No jasně, já, se, já tím vlastně mířím k otázce, jestli ta romská elita není menší, než jsme si třeba, nebo než jsem si já, abych mluvil za sebe, správný postřeh o tebe, mluvme za sebe, představoval před 25 lety. Já jsem si před 25 lety myslel, že lidi jako seš ty a jako jsou ti další, a mohli bychom jich samozřejmě jmenovat mnoho, takže jich tady bude daleko víc. Jich tady daleko víc, spousta lidí je i kolem Českých Budějovic, Kolína, Středních Čech, Brna, Ostravy. Já bych těch lidí mohl vyjmenovat a to jsou lidi, kteří Sokolova, Emil Voráč a další Karika a další tyhle lidi jsou, jsou na těch místních úrovních, snaží se, ale bohužel, bohužel, oni ztrácejí ten kontakt s těmi v uvozovkách obyčejnými lidmi, kteří se cítí jakoby v beznaději a právě pak jdou za těmi křiklouny v uvozovkách, kteří to vyburcují. A v tomhle já vidím nebezpečí. No jo, protože ta debata se taky jako odehrává na tom poli diskuze, zdali je to vlastně rasismus nebo jenom jakási obava na jinakosti. Ta definice rasismu, nebudeme do toho tahat vědu. Jo. Ten společenský postoj vlastně může být rasistický, i když není nenávistný. Může jako být rasistický jenom tím, že má pocit převahy. Jo. Že najednou nějaká skupina lidí má dojem, jako že jsou na tom lépe, že jsou ti, kteří mohou ovládat jinou menšinu třeba, nebo chtít po ní něco, nebo ji opovrhovat. Konec konců je to jedno, jak to budeme definovat. Vznikají z toho jako drobnosti, které vypadají zdádlivě neutrálně, ale neutrální nejsou. Jako je obvyklý výrok politiků naši romští spoluobčané. To rostu, když slyším. Když někdo spoluobčan, tak už je přímo k segregaci vyzván, nebo je tak vnímán. Jaký spoluobčan? Buď je to v občan, nebo to není v občan. Tyhle drobnosti jsou, proč o tom mluvím? Protože mně připadá, že by hrozně moc práce udělali gesta. Třeba gesto prezidenta Petra Pavla, který přijal ty romský studenty jako lidi, kteří jsou lidi a, a chtěl tím dát najevo, že je vnímá jako lidi a že to bude pro něj téma. Mám dojem, že stejně tak by měli ty, a politikové jsou ti, kteří vytváří modely chování jo? a odráží se od nich ten, ten zbytek toho, co se jako v té společnosti děje jestli je něco dovoleno, zakázáno. Společnost funguje taky na nějakých uzancích, které vznikají jenom tím, že je něco nepatřičný. Nepatřičný mít rasistický žvásty, jo. nepatřičný chovat se nepřátelsky vůči menšině. Můžete si to myslet, nemáte to říkat. Ono se to potom změní, takže si to i přestanete myslet. To poznání se, jako to, to jednotlivé osahání jeden druhého je nemožný v okamžiku, kdy máte spolu občana, který je segregovaný. A tím pádem nemůže ta bariéra být protržená ani tím plánem vlády od roku 22, který je velmi rozsáhlej a... A je tam jako mnoho detailů o tom, od, od školství až po zdravotnictví. Mimochodem, to školství, jo, to je, je to vzdělání cestou k tomu, aby vznikala větší elita a větší autorita v romské společnosti. Někteří experti, romisté, říkají, že ne, hmm. že v té příležitosti je víc, ano. než v tom vzdělání ano. samotným. Že zbošťujeme vzdělání jako takový, protože i mezi vzdělanými je spousta kreténů. Že, jo, a ten princip toho je, že absolutizujeme jo. A říkáme, to by bylo dobře udělat. Jo. Máme dva extrémy vlastně. Jo. Že máme ten extrém toho nechumelismu, jako to, toho termínu bohu mila doležela, že vlastně děláme, hmm. jako by se nechumelilo, že to neexistuje. A, a potom je ten přístup, mělo by se, ale nikdo neví jak a kdo to má. On Že tohle říká furt nám ta společnost, jako měli byste, měli byste. No, ale ona ta společnost to říká i učí sobě. Si ona měli to si říká pořádek. i uči sobě, ona je to na obou stranách vlastně, jo. A teď tam vzniká nějaká si obava, obava, která způsobuje nejistotu a nejistota způsobuje stres. A na obou stranách. A z toho. Jestli to vnímám dobře, tak je neporozumění, který nemůžete projít tím pergamenem, jo? Prostě tady je nějaká opona. Vy se vidíte vzájemně a ta obava je na obou stranách. Majorita má obavu z romů, stereotypní Jo, že mohou být nebezpeční něčím. Nevíme přesně čím, ale mohou. Romové zase mají obavu z hmm. majority, že jim nedá. Příležitost bude jimi pohrdát a když přijdou do krámu, tak za nima bude chodit ochranka, protože bude předem předpokládat, že něco ukradnou. Což mi mimochodem vyprávělo několik uh, elitních, si to tak můžu říct, témáků a, a, a hmm. romských žen, uh, že tohleto se jim stává běžně. Jo? V 50 letech nebo v 45 letech když jdou do v obchodu do Teska, tak se z největší pravděpodobností Bochanka přilepí na ně. Ty to znáš taky? Já to znám taky, ale dneska už za mnou nechodí, protože by chtěli mě sledovat, ale spíš proto, že se chtějí zeptat, jak to vypadá v české televizi, ale... <laughs> Což a, je ideál. A jak to bude dál. No jo. tak vidíš. No jo, tak, prost, ale to, co... co tak... se to jako dá. dneska vlastně. už to tak není. Ale víte, to, co tady říkáte, promiňte, to, co tady říkáte, je známý už přes 50 let možná. Já taky jako, a proč to? No ne, ale jo, vy to víte, vy o tom mluvíte a myslím si, že to ví daleko velká část lidí v téhle republice, to, co tady teď jste jakoby popsal. Víme to i my Romáci. Spousta Romáků podává léta, léta, roky podáváme pomocnou ruku. Mně se to stalo už několikrát. A oni nikdo nechce. Uchopit. A oni nikdo nechce. Jen, jenom si tu ruku podá, jenom si tu takhle podáme a řekneme jo v pohodě tak to vyřešíme. Ne, nic se neřeší dál nic. Ale slyšíte je... od politiku naopak, že že ta majorita dává podanou ruku těm Romům a oni neuchopí. Podá dávek. Takže, takže jenom vnímejme to tak, že obě strany jsou v předsudcích, obě strany jakoby měly tendenci tu ruku podat, ale oni se nepotkávají ty ruce, jo. Ta, Tam já vidím ten problém, jo. No protože že se nechce ve své podstatě. Pojďme mluvit o tom, že se tady přemýšlí po čtyř letech volebních obdobích a nic víc dál není. No protože je to pohodlný. Vlastně jako tím je ten problém vyřešený, protože se vracíme k nechumelismu a pak přijde příležitost, ve kterým říkáme mělo by se. Já bych tak chtěl v tom případě slyšet od výši, když se takhle podáme mi dva ruku, tak co ta moje strana ruky symbolicky má vlastně udělat? No tak třeba v Teďka v tomhle smyslu bys mi až v podstatě volejdl, až 200. A... No, to jsou ty dávky, víš? Ne, já si dělám legraci. Já taky. Ne, uh, co máš udělat? Hele, já to řeknu teďka úplně na rovinu. Jako to, co uh, se děje teď v souvislosti s, tou podání, s tím podáním ruky. Ve chvíli, kdy byly demonstrace, Litvínov, Janov, pamatujete si ty? Neonacistický. Uh, neonacistický A potom tam chodili vlastně už i lidi, kteří uh, byli vlastně v, v, ve věku mího táty a vlastně protestovali proti něčemu, co neznali. Tak už tenkrát mnoho Romů, mnoho Romů podalo pomocnou ruku policií a mnoho Romů uklidňovalo tu situaci tak, aby nevyeskalovala v to, co jsme teď viděli v Krupce. Já to vím, já jsem u těch věcí byl, u těch demonstrací jsem byl. A po každý, po každý potom, Ti daní romáci z těch míst nabízeli tu pomocnou ruku policií a dalším lidem a krajů a všem, a všem těm lidem, úředníkům. My máme tady tohle, my budeme tady, tady je pan ten, tady je pan ten, pojďme vytvoříme radu, budeme si každý měsíc vyměňovat informace. Nic, to skončilo. Funguje to někde? Nefunguje to Hele, někde. Já jsem teď slyšel a bohužel se nepamatuju, kde to bylo, ale vím, že tam hrála Joli nějaká jako osvícená starostka, která situaci, která hrozila být jako výbušnou a dramatickou, dokázala během několika let uklidnit a, zapomněl jsem zapomněl, kde to bylo. No, tak jsem se chtěl zeptat, jestli nevíš, kde to je. A jestli je někde nějaký příklad vlastně dobrýho, bezproblémového soužití, o kterým se ani nemusí mluvit. Tak jako ta místa jsou, jako jejich mraky třeba u nás v náchodě je jako klid, protože starosta a romáci, kteří tam žijou, tak si Jakoby se potkávají, nebo když je nějaký problém, tak jedou kluci, kteří to dokážou vyřešit, ten problém a je to okamžitě hnedka vyřešený. Takže tohle, co tam funguje, ale prostě i teďka v téhletý době bylo mnoho Romů, kteří nabízeli a nabízejí pomoc v tom, že uklidnějí tu situaci, že budou jezdit do těch míst, ale chtějí taky něco po té, po té druhé straně a to je jedna, jedna jednoduchá úplně zásadní věc. Když se něco stane, tak vystoupit ten romák z toho místa, kde se stal ten problém, který má nějakou autoritu k těm místním lidem, starosta a policista. To stačí. To stačí. To je úplně první krok k tomu aby se uklidnila situace. Aby všichni ty tři tam jsou, ty tři králové, aby vystoupili a řekli, hele, za mě to je takhle, za mě to je takhle a za mě to je takhle. A tímhle tím nastartuješ právě tu moc toho, ano, hele, tak ty romáci si řeknou, hele, byl tam, byl tam, Emil, super, tak jo, tak asi to tak bude. Tak dobrý, tak nebudeme dělat blbosti. Tohle to je v okamžiku, kdy je jakási krize, kdy jsou střety, jo? kdy se vyhrocuje nálada třeba v jednom městě nebo tak. Ale když je klid, jak říkáte, tak stejně to neznamená, že by se narušovala ta segregační bariéra. protože Nenarušeno. Aby se naruši, narušila segregační bariéra, tak by ty lidi museli mít úplně všichni z obou stran přirozený pocit jednoty, jak při těch příležitostech, o kterých vy mluvíte, což je úplně zásadní věc. Vyzkoušel jsem to sám a funguje to. A stejně nemůžeme říct, že to je univerzální, protože každý jsme jiný. Stejně tak jako mezi většinovou populací je spousta lumpů a nespolilivých lidí, hmm. tak stejně tak mezi Romy. A je tam přeci jenom jako kulturní jinakost. To znamená, ten přístup k tomu, co s tou příležitostí, ten, který jedinec udělá, je rozdílný. A tu většinovou společnost to znervozňuje, jak jsem já zažil. Jo? Že ten rozdílný přístup nenaplňuje jejich představu o tom, jak by oni chtěli, aby naplněná byla. A z toho vznikají nedorozumění, které brzdějí ten efekt té ochoty tu příležitost dávat. A není to... Vina ani na jedné straně, je to jakýsi přirozený proces. Hmm. Někde, kde se podaří většinově tu příležitost uchopit dát a uchopit dobře, tak najednou se i ta segregační bariéra mění. A není vůbec důležitý, jestli ty děti, a je to samozřejmě chyba, jo, ale jestli prošli tím zvláštním školstvím nebo ne, protože oni jsou schopní se velmi mnoho naučit. Mají obrovskou empatii, taky velkou soudržnost. To znamená, že jsou kolegiální, jo, Jo, jsou velice kolegiální, daleko kolegiálnější, než my jsme v jedné nejmenované firmě zaměstnávali, obě etnika. A ty romský vyšli líp, protože byli kolegiální a podrželi se vzájemně v docela těžkém provozu. Mm. Takže je to strašně individuální věc. A záleží na tom, co to je za místo, jak je zpravovaný, kdo tam je autoritou v tom, jak v tom, kdo je starostou, kdo tam vykonává ten policejní dohled a kdo hmm. předem nesype všechny mezikriminálníky. Já se vlastně chci zeptat, jestli mezi tou mladou generací Jomskou, což už ty nejseš, jako li, myslím tím lidi, kteří jsou o 25 let mladší než ty, jestli tam náhodou už prostě nepřevažuje jako rezignace a takový trochu jako uvědomění si, nebo vlastně rezignace, to je asi nejpřesnější pojem jestli si ty lidi prostě nemyslí, že pro ně ta cesta ven už neexistuje. Jo? Že to je věc, která, je, která má hluboký kořeny, trvá řadu generací, jo? že si vlastně ty spousta mladých romáků a mladých holekromských jako nedovede představit, že by ten život mohl být lepší. Že by vlastně něco... měli o něco usilovat, to jsem říkal na začátku, jo? že už to smíření se s tou situací, ve kterým jsem, už mě vede jenom k tomu, abych následoval ty stereotypy denodenní k tomu, jak se uživit. Romeo uh, Romea dělá stipendijní programy pro romský, začínají, pro romský studenty. Teď neři, nevím to číslo už za ty léta, kolik jich je, ale jich je jich hodně. Jich fakt jako hodně a jsou to středoškoláci, vysokoškoláci. Sám jsem několikrát volal a těm lidem, kteří se starají o tyhle ty studenty a říkám jim, hele, poslouchej, ty vaše studenty netrápí to, co teďka o nás o Romech říká ten či ten, ten či onen a tohle, to vám to nevadí. Tak jsou to studenti, tak ať vydají nějaké nějaký prohlášení společný nebo něco takového, nebo ať se k tomu nějak postaví, protože tam to rozpětí je neuvěřitelný. Tam jsou, tam jsou ekonomové, jo? tam jsou lidi, kteří studují policejní školy, zahraniční obchod, doktoři tam jsou a takovýhle prostě fakt jako obrovský spektrum e, vlastně oborů. Takže vlastně ty lidi musí a mají přehled o tom. Ale oni skutečně, moje, to je moje takové e, nějaké prostě přesvědčení, že oni ztrácejí ten kontakt a nechtějí se, nechtějí vystupovat. A kdo osloví ty nechtějí skupiny, vystupovat ty generace, O kterých jsem mluvil já. Generace je silný slovo. Mluvám se bylo no, zpátka, Ale prostě ty lidi, o kterých jsem mluví a kterých je tak No, sport, Já se ty, ty bojím, ty... že je nikdo neosloví, že tyhle lidi už nikdo neosloví, že tyhle lidi jedou uh, to, co vy jste naznačoval, že se spokojí s, to, s tím stereotypem, ale dodělají si tu svoji školu, okay. dodělej si a získají si prestižní svoje uh, uznání, uh, svoje místo a pojedou si to svoje v tom daném městě, protože já jsem XY a jsem rom, ano, za to se nestydím, ale já si budu hledět svoji práce. No, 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 nestydím, ale promiň, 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 Nestydím, ale trochu je to jako handicap už tím, co jsme řekli o tom, o té bezpečnostní službě v tom nákupním centru, jo? Protože vy jste jako Rom pořád a pořád jste vlastně, když vyjdete z té vaší diaspory, segregovaný, tak jste podezřeli. A pořád to cítíte, že jste podezřeli. To je něco nesnesitelného. Ty lidi to musí jako srážet zpět. A musí je to srážit i od té chuti jako prorazit. Jenom ty silnější to chtějí překonat, protože to je bude pronásledovat vlastně vinou barvy kůže já vám, celý život. To je pravda, ale já vám řeknu jednu věc a to je zase moje teze. My vlastně s tím počítáme. My se s tím narodíme že vlastně už to tady opakují několikrát, že tahle společnost s náma nepočítá, že se nám budou dít takovéhle věci. Tím pádem, vlastně, když se nám ty věci dějou opakovaně, tak vlastně pak už k ním jste latentní a vlastně přehlížíte je a je vám to úplně jedno. Protože teda pokud nejste vznětlivé a nejdete do střetu, ale to skutečně třeba i v mém případě uh, se stalo latentní a já jsem to začal přehlížet, protože jsem si říkal, tom, co vy nic nevysvětlíš, takže si jedu svoji cestu. A tohle je prostě to, co si myslím, že teďka pře, přejímá je v těch uh, romských studentech, protože my je tady nevidíme. Ty znáš, ty si pamatuješ ty 90. let, kdy tady byl Vojta Lavička, Jarka a všichni tyhleci. Tyhleci. Mm -hmm. To byla generace, to bylo, to bylo mraky lidí, to bylo mraky lidí, kteří se někde vyjadřovali, vystupovali. Dneska nejsou, bohužel, a to je právě to, co já si myslím. To je to že se, se s to, s tou No, hrytou. já jsem, já jsem tu generací, no. ne, jak jsem se pak nepřesně operoval, prostě malé lidma, ale spíš myslel ty, kteří se možná smířili s tím, že se nikdy do žádné elity nedostanou. Víš, já myslel jsem ty, kteří jsou na tom opravdu špatně, z mnoha z nejdůvodů, který žijou opravdu v hmm. get a nevidí žádnou budoucnost. Tak bocho, jak, jak se Oni budeme... mají budoucnost. Oni mají budoucnost. No. <laughs> Hele, zvláštní je, že vlastně když uh, uh, jedu do těchto míst a vlastně stává se to mý, i, i, u nás v náchodě a někteří ty děti, kteří uh, jsou na základních školách, tak říkají, že už nikam nejdu dál, tak, tak samozřejmě jim vynadám, že to je blbost, že je to. Ty ale, že přijede no, ale, víš co, říkají? Ale oni, jsou, oni říkají, a na co, já půjdu tady se, se tondou a oni mě zaměstná, budu vydělávat 15-20 tisíc, super, tady mám ženu, tohleto, a oni jsou spokojení. No ale to je právě asi ten problém, není? A to je ten problém, ale oni jsou ve v podstatě spokojení. Spokojení v tom svým životě, ve kterým jsou. Protože mají svoje děti, mají svoji, svoji ženu, mají svoji práci, nějak se uživějí a prostě tohle jim ten život stačí. On jim ten život stačí. Nic víc nepotřebují dál. Tam jde o ambice a vnímání normality. a teď jde o ambice, ano, přesně. Tak pokud já, já, jsem nechtěl být, jsem nechtěl bejt, uh, přidavač. Jo? Já jsem nechtěl chodit do Rubeny nebo do pivovaru jako můj táta. A když ti bylo 15, co si myslel, že budeš? No, uh, teď to bude znít na dnešení, ale já jsem to říkal i mimo synovi. když bylo 15, tak moji kamarádi, kterým bylo 20, odjížděli do zahraničí protože to bylo krátce po revoluci a odjížděli do zahraničí, do emigrace, jo? do Kanady a do Velké Británie, už tenkrát. A oni mi chtěli vzít sebou. A já jsem řekl, že ne, že já si dělám školu a já tady musím v té České republice za sebou zanechat nějakou stopu. Takže ty už si v 15. věděl, že budeš novinář. To ne, ale chtěl jsem, že jsem si říkal, já jsem věřící a jo, vlastně věřím a jsem si říkal, že vlastně člověk tady není jen tak pro nic za nic, že prostě Tady na tom světě musíš zanechat nějakou... Stromu. To bylo to krutý v období paní senátorky Ilian Janáčkový. To bylo tohle dobře tohle mnohem dřív, ještě 78, to, říkám to dobře, to, takže jo, tohle, tohle 90. 96, kdy, kdy paní senátorky jako starostka své obce hm. nabízela příspěvek na letenku do Kanady, když se vzdají místa pobytu u nich v obci. Jo. To byl opravdu jako čistokrevný rasismus. Ale tohle ona je lokální... Úkaz, jo. Dobře, ale byl to politická, Samozřejmě. Byl to politická města senátorka, která svým chováním nastavovala nějaký modely, které byly společensky vnímané. Já to úplně chápu, já s tebou souhlasím. Nicméně před několika lety vlastně začal jak téměř jak senátorka Janáčková mluvit jako prezident republiky, hmm. když v tom roce 2018 prohlásil, že 95% tomu je nezaměstnaných. V každém městě, v každé obci říkám nějaké provokativní věty, tak mě dovolte, abych jednu provokativní větu řekl i v Kojetíně. Rozhodně nejsem přítelem komunismu, ale za komunismu Romové museli pracovat. většinu, je a když odmítli pracovat, byli označeni za osobu práce se štítící a šli do vězy. Kromě toho tam byl takový systém, že ty romské pracovní čety vedly opět Romové, kteří měli přirozenou autoritu, takže když v jejich Týmu někdo napracoval, tak to zpackovali. Je to velmi umání metoda, a se osvědčuje. A mně se tehdy líbily dvě věci. Zapeve, že spousta těch hrmů, tak jak to v některých hmm. případech nevíc zareagovala, začala mu posílat ty fotky přes Romelu, no, hmm. To bylo skvělý. A druhá věc je, že tu větu musel uh, prezident uh, bývalý, znovu říkám zhrosti, bývalý prezident Zeman vysvětlovat Richardovi. Ty jsi tenkrát na to byl zeptat, že jo? Při no, senátních volbách. Jaký to je pocit? Uh, já jsem tam byl skutečně záměrně. Já jsem tenkrát no, tam vlastně, tam byla ani, uh, já jsem vlastně tenkrát ani to nenatáčel, ani ty bezpečnostní opatření. Jak byla. vám rozumím. <laughs> Ale já jsem tam byl skutečně záměrně a tím, že v úvozovkách jsem měl docela dobrý vztahy s Hradem v komunikaci. Nevím proč, ale ono to fungovalo, že vždy, když jsem něco potřeboval, tak to vlastně jako by šlo udělat. Tak vlastně díky tomu možná jsem tenkrát tam měl záměrně a vlastně na pana bývalého prezidenta jsem tenkrát vlastně zakřičel tu otázku a on přišel ke mně. Ale musím ti říct, že jsem teda nečekal, že mi řekne, že za komunistů romáci moc netrpěli. Jako jo. Já se vážím Romům, kteří pracují. Problém je v tom, že je to těch 10%, pane kolego, bohužel. V České republice ale oficiálně 11 000 Romů, tak to je velký problém. 11 000 je těch, kdo při sčítání lidů se přihlásili k romské národnosti. Tak si položte jinou otázku. Co je to za národnost, která se ani nedokáže přihlásit k vlastní národnosti a místo toho se hlásí Slovák, Čech, Češi. Maďar, jo já nevím kdo všechno ještě a jenom 15 tisíc Romů. Obava z minulosti? Z jaké minulosti? A, je, nacistické i Ale to už je strašně dávno a pokud jde o komunistickou, no tak na rozdíl od jiných, Romové za komunismu zase tak moc netrpěli. No, musím ti říct, že v tu chvíli jsem jakoby skoprněl a vlastně já jsem nevěděl, co mu mám říct, jako jo. Uh, pak mě to napadlo, definice když už to utrpení, Definice utrpení má zřejmě asi bývalý pan prezident trochu jinou, než si představujeme no, my. Jako dneska jsem taky v toho, když to vyprávím, jako pak mě to napadlo, že jsem fakt jako vodech, vlastně jsem už nevěděl co. A když už to vodech, tak jsem mu chtěl říct, že jsem pak jako odešel jsem říkal, proč jsem mu neřekl, že... To mu chtěl říct. No to tady nebudu říkat. <laughs> <laughs> něco, něco nějakých silnější výrob. Ale ne, to, tě pak napadne. To přeci to tě pak napadne. a když... nebylo to tvoje práce. Jako... Ale... Ne, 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 nechtěl jsem to. Ale... Tyhle věci, když se stanou, vnímají to ne, ze vaší zkušenosti, nejenom vy sám. Romové jako, jako projev rasismu nebo se na to tak zvykli, že nad tím jako mávou rukou mimo vás, který ho ta naštve a chce, jako má tu příležitost se konfrontovat. Jo? Já jsem taky konfrontační typ, jo? takže já jako nevítací ani loučící ani to, já jsem konfrontační typ, takže já bych se taky utkal, takže proto vám rozumím moc dobře. Ale vnímají to jako rasismus, jako něco ne patričního proti čemu je potřeba bojovat a nebo jsou smíření? Ne, to je obrovský impuls říct, hele, tohle ne, tohle je špatně, to je rasismus. Tohle fakt skutečně tak jako by vnímají Romáci od politiků, od jakýhokoliv politika. Jako jo. A právě proto taky byla ta odezva slušná, velmi velmi vtipná z těch fotografií. Ale Roma tohle mají. Vemte si teďka, co řekl Čunek, co řekla uh, vlastně paní Němcová. Ano, oni to řekli, oni to řekli skutečně kulantně aby úplně neurazili všechny romy, aby to nebylo na celou skupinu, jo, to musíme uznat. Ale ve chvíli, kdy já jsem s nima udělal na romy ty telefonáty a chtěl jsem po nich vysvětlení, kolik a jak a proč a kde berou ta čísla, tak jako z toho bylo zřejmé, že oni vlastně nevědí, co mají říct, oni byli v Ouskejch, jo, paní Jemcová, ale i pan Čunek, ale i přesto zůstali u těch svých tezí, které řekli těm novinářům, jako jo. A to je na tom nejstrašidelnější, jo? že vlastně ne, ne. i přesto, že je já konfrontuju a vědí, kdo jsem, oni ti to dokážou ještě i tak, a Čunek si pak mě dělal legraci, samozřejmě, že jo, ještě, ale oni ti to ještě dokážou tak vpálit, že vlastně z tebe chtějí udělat toho blbce. Hele, ty se o trošku v celoživotní pozici, mám dojem toho, co bychom mohli popsat slovy obecného lidu, cikán, ale slušný. No. Že jo? No, jo? To je, víš, je, je sice cikán, to ale Ale slušný. Ale slušný. Ale. ale. Jo? No, no jasně. A ty, když se konfrontuješ, nebo, ne, konfront, nemusíš se konfrontovat, když mluvíš s lidma, jako je Tomio Okamura, členové jeho strany, o některých dalších politicích už jsi mluvil sám, jak oni se k tobě jako chovají? Hele, Tomi a Okamuru znám 17, 12 let. My jsme dokonce Tomi a Okamura mě naučili jíst suši jako jo, a další věci, takže my jsme spolu chodili i do hospody. Třeba jo. prodat hůlky, že jo? Hele, <laughs> jo. A to bylo ještě v době, kdy byl tím mluvčím asociace ano. cestovní kancelář a těchto těch Kdykoliv věcí. připravený přijet na kavčího na je a říct, že čeští to jisté jsou v pořádku, když tam uh, někde vybuchla demová bomba. Záměrně jsem taky chodil a vždycky chodím a vždycky budu chodit do volebních štábů SPD, protože to je vlastně psycholog výplach pro ty lidi a já jim nabízím jakoby, možnost potkat se s Normájem, s Romákem a trošku si o tom popovídat. Ty věci si... a jak reagují? Hele, to je úplně neuvěřitelné, to je, to je skvělý. Oni reagují úplně, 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 odlišně. Paradoxně, tak vám řeknu jenom v historku, poprvé, když jsem přijel do volebního štábu SPD, tak tam byly samozřejmě ty, ta ochranka, sami plešatí kluci, takový fakt jako, fakt jako statní uh, v bombrech a tak, v těch černých, ale výborní kluci. A první, co bylo, tak já tady nechci být zprostý, ale když jsem vystoupil z auta, tak řekli ta černá něco, jo. A, a teď jsem tady na to koukal, říkám super. A oni si to řekli mezi sebou, jako já to odslyšíte, vidíte to, slyšíte to, nebyl jsem tak daleko. A teď jsem je nechal v tom, tohle, to jsem schoval slušně, říkám tak, chlapík, odchaď, kam můžeme, kde nemůžeme být, kde si můžeme nechat kamery, tohle, tak nás jako by oni byli frajeři, že teda nám a mě tam poučovali. No ale facka přišla ve chvíli, kdy přijel Tomio Okamura, přišel proti nám a teď říká, když ahoj, říkám, čau, po sem, že my si tykáme. A on mě podá ruku a teď, si teď měl vidět, teď jste měli vidět ty obličeje a ty oči těch plešounů. Ty byly úplně v... Zmatek ve Ty byly úplně v šoku. To se, to se, v sektě nezažívá často. Ty byly úplně v šoku. já jsem vždy říkal, tak a to je přesně ono. To je přesně ono, kdy oni potřebují ho prostě poznat. Potvrdil jste moji teorii symbolů. Že, že vlastně i přesto, že ten člověk je takový, jaký je, protože Tomiovi jsem několikrát říkal, říkám, hele, nech koncentrační tábor v letech u písku. Neber tohle téma, neřeš to, neřeš to nic, ty ve. Já myslím, že tvůj politický biznis je dobře započatej, takže jeď si to, co jedeš, ale... Třeba migranty. Nech té romáky na pokoj. a on mi vždycky říkal, hele, ale dí, já jsem rasista. Říkám, hele, já vím, ale dej si pozor, prostě nech to bejt. Nech to bejt, nedělej to. No migranty, jasně, ale jak říkal sám Richard, asi před 8 lety, když jsem mu kvůli tomu volal, to byla ta úplně lidská vlna tak uh, Richardová mudost zněla, že až jako odplyne uprchlická vlna, tak se stejně vždycky vyjádří k Ano, to je jasný. Protože vždycky se potřebuje vztáhnout někomu, kdo je trošku slabší. – A teď mi řekněte, proč? – No, protože to je přirozená věc, jak říkají psychiatři a psychologové my jsme živočišný druh, který je postavený na tom, že má žít v nějakých komunitách kolem 300 lidí, jo? takových jako tlupách. A když je nás moc, tak už to jako špatně zvládáme. Potřebujeme mít nějakého nepřítele, ke kterému se vztahujeme. Potřebujeme si nějak formalizovat nebezpečí, abychom se sami mohli mobilizovat. A ta jinakost, o které jsem mluvil v tom díle o, o migraci, je spouštěčem. Jako Najednou na vám vyskakuje úplně podvědomá obava. A ta ještě není rasistická. Ta se stane rasistickou v okamžiku, kdy se najednou dostanete do nějakého společenského mechanismu, který je ponižující. Jo? A to jsem chtěl říct jednu větu, která mě napadla, že to možná je jako docela podstatný. My mluvíme o té většinové společnosti moc rádi jako o rasistický, protože má jako celkově špatné postojky na kosti. My jako teď definovali nějak naší představu, určitě ne přesně, o tom, jak může fungovat rasismus. A Ona to není pravda, protože ta společnost je taky individualizovaná a je v ní strašný spousty lidí, kteří takovýhle hmm. postoj nemají. A mají třeba jenom přirozenou obavu, která nemusí mít rasistické konsekvence. A my jim říkáme, jste rasisti, napravte se. V takové situaci ale existuje společenský jev, psychologický, který vám říká tak, jestli já jsem rasista, tak jim doopravdy budu. To je vlastně jako zpětná vazba, kterou nechcete a ona vzniká z toho obvinování se a sebemrzkačství. Takže ani to bych nedoporučoval přehánět v tom, jako, jako klást vinu. My máme nějakou situaci, a z té situace bychom potřebovali se dostat, abychom zaprvé se mohli na sebe podívat do zrcadla, mm. že, že nikoho neponižujeme, nezotročujeme a neděláme z něj občany druhé kategorie. A, a současně se zbavili obav, protože dokážeme pochopit, že sice máme svoje specifické vlastnosti, ale že jsou kompatibilní. Mm. Jestli tohle je možný, já vůbec nevím. Možná víte to? Hele, nevím. Já ale taky chci říct, že já nepovažu českou společnost, jakoby i nás Čechy, jako za rasisty. Já je takhle Děkuju. nepovažu. Protože skutečně si myslím, že to tak není, že v tom jádru duše prostě nejsme rasisti. A teď říkám fakt jako český, já se považuji i za Čecha prostě a tuhle zemi miluji. Jako, jak i za Čecha. Jste jsem čehaj. to řekl blbě, co? Jsem Čech. No. Jste vidíte, jak jsem zde Vy jste, jste český spoluobčan. No, vidíte, jste. Ale co jsem ještě chtěl říct, víte, co je zajímavé v, tomto, v této konotacích? Zajímavé je, že když máme housle kytary, tak jsme dobrý. Ale jakmile tě jako chceme práci nebo stěžujeme si kvůli tomu, že je segregovaný školství, nebo jdeme do ulic, někteří z nás, tak je to špatně. Co si co, vyskakují? Co si vyskakují? Okay. Děti mají zůstat ty housle, kytary a tanečky, ne? Jsi vzpomněl, když uh, jsem měl svatbu, tak mě tam hral Bojtalavička. Uh, Den předtím jsem byl já jeho hostem v jedné to on říkal, tak zítra se uvidíme na té svatbě ať je to tam pořádně bajevný. <laughs> Tak já bych byl pro to, aby to bylo pořádně barevný a, a, popřejme si, ať je pořádně barevný život. Ať se nám daří být na sebe hodný pro Boha živýho. To se nám tady, myslím, dařilo, on to z není tak těžký. No jasně, je to skvělý. My vám moc děkujeme. A že já děkuji vám, vám protože ty vaše věci, které jste tady dneska říkali, jsou si myslím, že hodně podstatný a je dobře, že to zaznívalo právě i od vás, ty věci. Uh, protože my tohle taky potřebujeme slyšet. Jako spousta románků potřebuje slyšet to, co říkáte. Od svých českých spoluobčanů. Ne, no, no, jasně, ale bohužel, tak jsme v té situaci, kdy se to takhle jakoby asi musí, musí i v nějaké části rozdělit. Jo? A když to my uslyšíme od vás, tak je to, je to spruha. A já, to je právě to, co já jakoby šířím v romské komunitě, že je mnoho, mnoho, mnoho Čechů, tak říkajíc gádžů, kteří jako nám rozumí a díky bohu za to. Díky, Jišo. Děkujeme. Mějte se moc krásně a těšíme se, že se na nás přijdete podívat do Brna. A do a fabriky. A já, já, jsem, já se jmenuji Jan Dobrovský. Já jsem Jindřich Šíma. Chcete nám napsat vaše připomínky, náměty a otázky k podcastu Dobrovský a Šídlo uvítáme na adrese podcastzavináčpaměťnároda.cz. Děkujeme.